Takže investice, když se bavíme o investicích, tak čekáme prostě nějaký výnos. Jo? Čekáme nějaký výnos a ten výnos může být ve formě nějaký úrokový sazby, jo? Nebo nějakého yieldu v anglické terminologii, to znamená, když si koupím třeba nějaký byt a pronajímám ho, tak si z toho dokážu relativně jednoduše spočítat, kolik jsem zainvestoval, kolik je ten nájem, jaký jsou náklady a vyjde mi z toho prostě nějaký prostě čistý výnos, který tato investice nese. Jo? To samé se děje u investic do dluhopisů nebo u akcí. Že jo? U těch akcí tam mám jakoby dvě komponenty vždycky. Jo? Když je držím jako delší dobu, tak já očekávám zhodnocení toho ty akci jako takový, že jo? Když kupuju akci, tak si kupuju část nějakého podniku, takže doufám, že tomu, nebo předpokládám, že tomu podniku se bude dařit dobře a ta akcie, ten podnik a ta akcie prostě porostou na hodnotě, to je jedna věc. A ta druhá komponenta jsou ty takzvané dividendy, což je podíl na zisku. Takže když ta firma je zisková a vyplácí dividendy, tak já získám ještě každý rok jakoby nějaký peníze prostě z těch jako podíl na tom zisku, který ta firma vyplácí. Takže to jsou investice. Když to u těch peněz to tak jako být nemusí, ale já můžu taky uložit peníze do banky na termínovaný vklad nebo na nějaký spořící účet a ta banka mi prostě vyplácí prostě nějakou úrokovou sazbu za to, že tam ty peníze mám, jo? Takže to rozlišení mezi tím, co to jsou investice a mezi tím, co to jsou peníze, jako není úplně jednoduchý. Já i na peníze prostě můžu dostávat nějakou úrokovou sazbu, jo? Podle toho, jaká je ta úroková hladina a nemusí to být málo. No, a já ty peníze prakticky půjčuju té bance a ta banka je jako zprostředkovatel a ty peníze půjčuje dál těm podnikům, jo, který ve formě úvěrů, ve formě prostě podnikových úvěrů a ty podniky prostě s tím něco dělají, že jo, něco vytváří, nějaký hodnoty a pokud všechno běží dobře, tak platí úroky té bance. A část těch úroků ta banka dává zpátky tomu střadateli. Jo. Takže ten hlavní rozdíl jakoby není v tom, v těch úrokových sazbách je, ale je v tom, že já, když si ty peníze uložím do té banky, tak nesu primárně riziko té banky. Jo, když investuju do nějaký jiný investice, ať už je to nemovitost, nebo akcie, nebo dluhopis, tak nesu riziko prostě třeba té nemovitosti, nebo to znamená, že to tržní riziko, že třeba ten nemovitostní trh zkolabuje, nebo nesu riziko toho eminenta, toho dluhopisu nebo té firmy, když koupím akcie. Když ty peníze uložím v té bance za nějakou úrokovou sazbu, tak nesu riziko té banky primárně. Tady v České republice a v celé Evropské unii existuje pojištění vkladů, jo, který se týká všech vkladů do 100 000 eur. Takže zhruba prostě 2,5 milionu korun je pojištěný nějakým pojištěním vkladu. To je prostě instituce, to je takový jakoby fond, veřejnoprávní fond, který prostě v okamžiku, když nějaká banka skolabuje, tak ten ti do téhle tý výše, těch 2,5 milionu korun, ty peníze vrátí zpátky. I přesto, že ta banka je bankrot. Jo, to se tady stalo teďka u Sberbank, že Sberbank zkrachovala. A těm lidem, kteří tam měli maximálně těch 2,5 milionu korun, to vyplatil ten fond pojištění vkladů. Takže jsou tam jakoby velký rozdíly
v tom riziku, do který já podstupuju, jo, když ty peníze někde prostě investuju do nějakého aktiva nebo je ukládám v bance. Stopni to. Tohle to budu